V téhleté ukázce si ukážeme, jak upravit potrubí, jak změnit a kopírovat zařízení a prvky nosné struktury. To, co vidíme na obrazovce, je kompletní model, který obsahuje několik externích referencí. Skládá se z prvků nosné struktury, zařízení a samozřejmě potrubí. Pro vysvětlení toho, co si budeme ukazovat, přejdeme na pohled zhora. Kousíček si jej přiblížíme. Tak, přidáme si potrubí z výměníku k nádrži, změníme typ ventilu a přidáme další nádrž, kterou umístíme 3000 mm od tady této nádrže, což nás donutí pohnout z prvky nosné struktury a potrubím. Tahle ta operace nám může trvat asi 3 minutky. Začneme s úpravou modelu nosných konstrukcí a otevřeme si teda výkres nosných prvků. Nyní se tedy nacházíme ve výkresu s nosnými prvky a ukážeme si, jak jednoduché pomocí příkazů stretch již vytvořené prvky posunout. Přejdeme si proto na pohled zhora. Do příkazového řádku zadáme příkaz stretch. Vybereme si prvky, které budeme posouvat. Zvolíme základní bod. Vzdálenost 3000. Úhel 0. Potvrdíme enterem. Samozřejmě si posuneme ještě patky pod naši nosnou strukturu pomocí příkazu move. Vybereme, zvolíme základní bod, vzdálenost 3000, úhel 0, potvrdíme enter. Uložíme si model a můžeme přejít dále. Nyní si otevřeme výkres zařízení a ukážeme si, jak funguje příkaz copy. Zadáme je do příkazového řádku, vybereme si prvek, který chceme skopírovat, určíme základní bod, vzdálenost 3000, úhel 0, potvrdíme enterem. A je to. Uložíme model a výkres zavřeme. Dostali jsme se zpátky do modelu s uloženými externími referencemi. Vidíme, že nádrže jsou nyní 3. Nosná struktura se nám posunula kousek vpravo. Takže, co teď budeme dělat? Dočasně zneviditelníme prvky, se kterými nebudeme pracovat, a to zařízení a nosnou strukturu. Potom znovu použijeme příkaz stretch, vybereme si potrubí, které chceme posunout, zadáme základní bod, posuneme je o vzdálenost 3000 pod úhlem 0, potvrdíme, potrubí se nám posune. Ještě si ukážeme něco málo o příkazu stretch. A to, budu-li chtít posunout tady tenhle kousek potrubí, můžu to udělat velice jednoduše pomocí integrované funkce stretch přímo do potrubí. Označím si kousek potrubí a pomocí move pointu můžu posouvat potrubí, jak potřebuju. Všechny připojené prvky následují prvek, který posouvám. Potvrdím enter. Tak, vrátíme se zpátky. Zobrazíme všechny prvky. A ukážeme si, jak připojit další potrubí. Zvolíme si tedy nejlepší pohled pro práci a jdeme na to. Pro trasování potrubí nám slouží příkaz route pipe. No a my si jen zvolíme místo, odkud chceme trasovat potrubí a kam. Takže teď to bude příruba výměníku. A druhým místem bude příruba na nádrži. Aplikace nám nabídne několik možností, jak potrubí trasovat. Kliknutím na tlačítko Next vybereme možnost, která nám nejvíce vyhovuje a potvrdíme tlačítkem Accept. Potrubí se nám jednoduše přidá. Ještě si řekneme něco o ventilu, ten si můžeme jednoduše změnit, změníme si třeba jeho polohu pomocí šipečky, která se nám zobrazila po jeho označení. Na tu jednoduše klikneme a ventil nám změní svoji polohu. Takže máme všechno hotovo, přidali jsme nádrž, posunuli jsme nosnou strukturu, spojili výměník s nádrží novým potrubím a vyměnili jsme polohu ventilu.